A všichni, je tady dlouho slibovaný díl Temné historie, ve kterém se podíváme na ty nejhorší metody psychického mučení, který si vůbec dokážete představit, nebo teda aspoň ty, který jsem já dokázala najít. Já už mám na kanále dva díly o fyzických metodách, takže na ty se můžete podívat tady. A právě pod jedno z těch videí někdo z vás napsal, že bych se v jednom z dalších dílů mohla podívat i na ty metody, které se zahrávají spíš naší psychikou. A upřímně mi to přišlo fakt zajímavý, takže dnešní video bude právě o tom. Ještě než se na to podíváme, tak si myslím, že je dobrý zmínit, že tady to video rozhodně nemá nikoho k ničemu nabádat a slouží výhradně k informačním a edukačním účelům, to jenom abychom si to ujasnili spolu i s YouTube, jo? A taky to řazení je teda naprosto náhodný, to je druhá věc, kterou jsem chtěla říct. Pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like a odběr a rovnou se na to vrhneme. Jako první jsem vybrala metodu, kterou si myslím, že by to většina lidí nečekala, a to je lechtání. Většinou máme lechtání spojené s nějakou příjemnou činností, je to konsenzuální, ale může být použitý jako metoda k obtěžování, ponižování nebo vyslýchání. A i osoba, který to není příjemný, se většinou směje, což mi na tom přijde asi to nejděsivější. Smích totiž, i když je běžně spojený s nějakou formou potěšení, tak u lechtivého mučení je spíš panický reflex. Tady ta metoda může člověku způsobit fyzický i psychický utrpení a proto se používala nejenom jako forma mučení, ale i jako projev dominance nad tím člověkem, protože častokrát ta osoba byla svlečená do spodního prádla, aby jí prostě šlo líp lechtat. Většinou se lechtání provádí na chodidlech nebo v podpaží, protože se tam prostě dá snadno dostat, když se tomu člověku svážou nohy a ruce a jakoby ho natáhnete. Článek v British Medical Journal popisuje metodu lechtivého mučení, při kterém byla koza nucená olizovat nohy člověka, který byly namočený ve slané vodě, a vždycky, když je teda koza olízla, tak je znova namočili a takhle to šlo prostě pořád dokola. Zůstává úplně nejasný, jestli přímo tady ta metoda se slanou vodou a kozou byla někdy skutečně používaná, nebo je to jenom fikce, protože o ní existuje jenom jeden jediný záznam, a to z roku 1502. Ten napsal italský právník a mnich Franciscus Brunus de San Severino, jenže teda to bylo pojednání, který ve skutečnosti varovalo všeobecně před mučením, nebyl to nějaký návod nebo něco takového. Dost pravděpodobně si to Franciscus jen tak ale nevymyslel, my ale nemáme žádný pevný důkazy, že by se to takhle přímo praktikovalo. Už ale ze starověkého Japonska máme záznamy o vysoce postavených lidech, kteří udělovali takovej trest lidem, kteří byli usvědčený ze zločinů, který ale přesahovali trestní zákoník. Tady ta forma trestu byla nazvaná jako shikei, což se teda překládá jako soukromý trest, a zahrnovala několik trestů, včetně takzvaného sukuguri zeme, neboli nemilosrdného lechtání. Existuje taky několik záznamů o této praktice z Anglie, někdy od druhé poloviny 19. století. Jeden záznam z roku 1903 popisoval nehybného pacienta ve státní nemocnici, který se tam léčil s nějakýma psychickýma problémama, a oni ho vzali, přivázali k posteli a zatímco tam prostě bezmocně ležel, tak ho ošetřovatelé lechtali na nohou. Jeden z nich se dokonce přiznal, že když se opil, tak se bavil tím, že toho člověka lechtal na nohou a žebrech, a dělal mu různé další věci, které prostě toho člověka trápily. A rozhodně nebyl sám, kdo tady to dělal. Taky jsem našla celkem zajímavou studii, která se týkala zneužívání v dětství mezi sourozencema. A právě tam se častokrát lechtání používá jako druh ubližování. A lidi, kteří si něčím takovým dětstvím prošli, tak jsou na lechtání hodně náchylní i v dospělosti a vyvolává to u nich i různé fyziologické reakce, jako třeba zvracení, únik moči nebo až třeba ztráta vědomí, protože ty lidi se prostě nemůžou nadechnout. V současné době neexistují spolehlivý důkazy o tom, že by se někde ve světě tady ta forma mučení praktikovala třeba vládou nebo prostě nějak oficiálně, ale máme velmi sporadickou, ale přece jenom nějakou dokumentaci z Anglie a Spojených států, kde různé skupiny tady to prostě dělají.
Čínský mučení vodou nebo taky kapající stroj je extrémně jednoduchá, ale o to víc děsivá metoda. Jde o to, že studená voda pomalu kape člověku na hlavu, čelo nebo obličej, a to dlouho. Fakt hodně dlouho. Za prvý je nepříjemný, že ta voda je studená, protože z toho teda lidem počase je fakt zima, protože jasně jsou to jakoby jenom kapky, ale dlouho a hodně kapou a ta voda po vás stýká a je fakt hodně studená. Takže ty lidi fakt celkem rychle prochladnou. Druhá věc je, že to kapání je nepravidelný, protože to lidem způsobuje podvědomý stres z toho důvodu, že prostě nevědějí, kdy přijde ta další kapka. Tady tu metodu zkoumali i v jednom dílu Bořičů mýtu a jeden z moderátorů, Adam Savage, později se nechal slyšet, že teda pro ně bylo extrémně děsivý to, že když vydali tady tu epizodu, tak od Anonyma dostali e-mail z účtu na jedno použití, ve kterém stálo, že oni prostě zkoušeli tady tu metodu a zjistili, že právě to náhodné kapání je extrémně účinný, protože cokoliv, co se děje pravidelně, se může stát druhé meditace, nebo prostě vy si to v mysli potom můžete jakoby odfiltrovat a nevnímáte to tak intenzivně, ale když nedokážete předvídat, kdy ta další kapka přijde, tak si nejde na to nějak zvyknout. Tady ten člověk řekl, že byli schopní během 20 hodin u člověka vyvolat psychózu. To je stav, kdy ten člověk má bludy nebo halucinace a nedokáže určit, co je skutečný a co ne. Mezi příznaky se řadí třeba nesouvislá řeč, nesouvislý chování, který je kolikrát pro danou situaci velmi nevhodný, plus se s tím pojí spousta dalších problémů. Není jistý, jestli byl ten e-mail skutečný, nebo se z nich někdo jenom vystřelil. Jistý ale je, že ten člověk věděl, jak to funguje. Tady tu metodu poprvé popsal Hippolytus de Marsilis v 15. nebo 16. století. On totiž žil na přelomu těch století a byl to teda právník z Bologni. On se hodně o psychické mučení zajímal a zdokumentoval jak kapací stroj, tak třeba spánkovou deprivaci. A měl to být i on, kdo tady to mučení vodou vynalezl, vymyslel nebo tak něco. On totiž pozoroval, jak kapky vody jedna po druhý padají na kámen a postupně tam hloubějí takovou malou dutinku, takový ten důlek, a napadlo ho, že by to přece šlo aplikovat i na člověka. Takže čínský vodní mučení vlastně vůbec nepochází z Číny. Hippolytus to tak nazval jenom proto, aby tomu dal pocit takového jako zlověstného tajemství a exotičnosti. Kapající stroj se praktikoval samozřejmě veřejně, za prvý to pro toho člověka, na kterého kapala ta voda, byla větší potupa. Zároveň to i varovalo ostatní, co se jim může stát. Oběť byla svlečena, aby to pro něj bylo ještě potupnější, a zatímco teda přicházela o rozum, tak se mu kolem jdoucí posmívali. Ty lidi viděli každou kapku, která na ně spadla, a ještě byli přesvědčeni, že dřív nebo později se jim na tom místě, kam ta voda padá, udělá nějaký vřet nebo puchejř. Přidejte si pak tomuto veřejné ponížení, jakože to muselo být fakt strašný. Bílý mučení nebo mučení v bílé místnosti je technika zaměřená na úplnou smyslovou deprivaci a izolaci. Obojí, jak izolace, tak smyslová deprivace, se dá použít i jako samostatná metoda. Izolace je jasná, člověka prostě držíte o samotě, zabraňujete mu v kontaktu s jinýma lidma. Smyslová deprivace je záměrný snížení nebo odstranění jednoho nebo víc smyslů. Od těch jednoduchých zařízení, jako je třeba páska přes oči nebo klapky na uši, až po ty složitější, který člověku třeba odříznout čich, chuť, dotek nebo vnímání tepla a chladu. Bílý mučení je ale něco jako druhý level, nebo možná spíš pátej. Jednoduše je vězeň zbavený všech barev. Je uvězněný v malý bílý místnosti, je tam bílý fakt úplně všechno, stěny, podlaha, strop, stejně tak i jeho oblečení a jídlo, který dostává. Jíst totiž tady ty lidi dostává jenom bílou nekořeněnou rýži, protože ta sama o sobě nemá skoro žádnou chuť, a když ji necháte vařit trošku díl, tak prostě už nemá ani texturu. V místnosti se svítí neonovejma trubicema a ty jsou po místnosti umístěný tak, aby nevrhaly žádný stín. V důsledku toho nepřetržitého jasného světla taky vězni ztrácejí pojem o čase a o tom, kdy je den, kdy je noc, jestli tam jsou pár hodin nebo pár týdnů. Někdy v té celé bývá i
dost chladno, protože to působí jako další stresor. Ta místnost je zvukotěsná, stráž s vězněm nijak nekomunikuje, maximálně tam beze slova stojí a když potřebují do místnosti vejít, tak mají na nohách takový speciální polstrovaný boty, aby prostě nevydávali žádný zvuk. Tím pádem ty vězni neslyšejí nic jiného než sami sebe. Někdy má člověk úplně zakázáno mluvit a pokud to poruší, tak následuje trest. Někdy taky musí oznamovat, že chce na záchod tím, že pod dveřma podstrčí bílej papír. Tím, že všechny povrchy v místnosti jsou hladký, aby se člověk nemohl sáhnout na žádnou texturu, tak ty lidi jsou takhle okradený i o ten pocit dotyku. Tady to vězení může trvat měsíce, ale může trvat klidně i roky. Vězni postupně ztrácejí tu svoji osobní identitu a mezi další účinky patří i halucinace nebo právě už ty zmiňované psychózy. The idea behind white room torture is to deprive the victim of any kind of sensory stimulus. In order to accomplish this, the victim is confined to a completely white room, white walls, white door, white everything. In addition to this, lighting is left on 24 hours a day and is arranged in such a way that no shadows are cast. It's not just visual stimulus that torturers wish to take away. The entire room is soundproofed, every surface completely smooth and even the food provided is usually flavorless. Tady ta metoda se praktikuje třeba v Iránu na politických vězních, většinou se jedná o novináře a často se kombinuje i s dalšíma metodama, jako je spánková deprivace. Nebo je třeba vyhrožovaný, že se něco stane jejich rodině a blízkým. Někdy jsou používané i další techniky, ale to bychom se dostali už za hranice těch psychických praktik. Je zdokumentovaný hnedka několik případů, který si tady tím prošli. After only a few hours of this, most people's minds would already start to break. People start to hallucinate just for any form of stimulation. Many people who've undergone this torture for a prolonged period report that they never truly recover and often require sleeping pills for the rest of their lives. A samozřejmě proti tomu bojuje spousta organizací, protože prostě sakra žijeme v 21. století, tohle se rozhodně nemá dít. V čele tady těch organizací je Amnesty International a Human Rights Watch. Irán ale rozhodně není jediný, kdo tady tu metodu využívá. Amnesty International a další organizace pro lidský práva právě obvinili třeba i Spojené státy, konkrétně administrativu prezidenta George Bushe, z extrémní izolace a smyslové deprivace vězňů s tím, že vězni byli zavřený do cel bez oken a dny tam byly držený bez denního světla a tomuhle se eufemisticky říkalo zesílené výslechy. Podobné praktiky se ale objevily i třeba ve Venezuele nebo Velké Británii a asi nikoho nepřekvapí, že takovýhle podmínky vedou kolikrát i k tomu, že si později ten člověk sám vezme život nebo třeba vězni přiznají vinu za něco, co ani nespáchali. Doteď jsem ani v jednom videu nemluvila o waterboardingu, takže nastal čas to napravit. Totiž on se dá klasifikovat i jako fyzický, i jako psychický mučení. Podle toho, jakou formou ho uděláte a jak chcete, aby to dopadlo. Těch forem je spousta, ale když to shrnu, tak při té nejběžnější formě je teda obličej toho člověka a dýchací cesty přikrytý nějakou látkou a mučitelé tomu člověku polívají obličej vodou, což způsobuje okamžitě dávivý reflex a vytváří to tak u toho zajet se pocit utonutí. Jenže teda pokud leží na zádech na lavici, která je o nějakých 10-20 stupňů nakloněná, takže vlastně leží hlavou dolů, tak to způsobí, že ten zajetec neutopí, že mu prostě ta voda nenateče do plic, pokud na něj tu vodu teda nelejou jeho věznitele jako pořád nepřerušovaně. Protože pokud tu vodu budou prostě jenom lít, tak to u toho člověka povede k takzvaný asfixii neboli suchýmu utopení. Jde vlastně o to, že tělo je nedostatečně zásobený kyslíkem, protože ten člověk prostě špatně dýchá. On jak má pocit, že se topí, tak vlastně se pořádně nedadechne, ale jenom tak lapá po dechu. A když to trvá moc dlouho, tak to může skončit komatem nebo smrtí. Tím, jak častá tady ta metoda je, tak to dává hodně prostoru pro výzkum a existují i různé programy pro přeživší tady toho. A ukazuje se, že kolikrát ty oběti bývají traumatizovaný i po několika letech. A tady ty programy pracují třeba s lidmi, kteří se třeba nemůžou nebo mají veliký problémy se sprchováním, protože prostě nezvládají tekoucí vodu, která jim teče na tělo, nebo nemůžou víc domů, když prší, protože z toho fakt jako chytají záchvaty paniky. I když tady ta technika se používá už po staletí, konec konců doteď je to s největší pravděpodobností ta vůbec nejrozšířenější technika, tak ten samotný název waterboarding se objevil
až ve zprávě United Press International z roku 1976. Víme, že technika hodně podobná waterboardingu, jak už jsme se o něm bavili teďka, tak se používala už před rokem 1500 ve Španělsku. Španělská inkvizice totiž dělala to, že tomu člověku nacpala do pusy nějakou látku a pak ho nutili pít vodu ze sklenice. A to klidně i 2,5 litru. Což mu prostě dávalo pocit, že se topí. Tohle se jmenovalo toka nebo tortura del aqua a v roce 1500 už byla tady ta metoda fakt hodně známá a pro svoji jednoduchost i dost používaná a byla klasifikovaná jenom jako lehká forma mučení. Tady tu techniku převzala i vlámská inkvizice, zalíbila se i Holanďanům a fakt hodně se rozšířila v Americe. Ale takhle, třeba během válek ve 20. století se používala dost běžně na zajatcích a používaly se i mnohem horší metody. Například během druhé světové války Japonci používali proti osobám podezřelým ze špionáže. Na straně amerických vojáků se to zlomilo až za války ve Vietnamu, kdy byl waterboarding označený za nelegální. A když v lednu 1968 Washington Post zveřejnil fotku dvou amerických vojáků a jednoho jihovětnamského, který dělali waterboarding severovětnamskému vojákovi, tak z toho byl jako veliký poprask a oni pak šli i před soud. I tak, ale do roku 2007 všechny jednotky zvláštních operací ve všech složkách americké armády a zvláštních aktivit CIA používali waterboarding jako součást výcviku jejich takzvané školy přežití, aby právě připravili ty vojáky na to, že je tam možnost, že můžou být zajatý nepřátelskýma silama a můžou si tím waterboardingem projít. Už od roku 2002 od toho postupně odstoupilo dost složek, protože to poškozovalo morálku a v listopadu 2007 bylo tady jednání zakázané ministerstvem obrany. Jakože testovat to takhle. Protože to ve finále na vojáky nemělo žádný účinek. Spojené státy jako součást výcviku pro mise v Iráku a Afghánistánu potřebovalo totiž waterboardingu 20 000 vojáků. Jenže ta intenzita, kterou si vojáci prošli při tom výcviku a to, do čeho se případně dostali u nepřátel, se vůbec nedalo srovnávat. A tak na to vojáci vlastně stejně vůbec nebyli připravení a ty výsledky u těch, kteří si tím výcvikovým waterboardingem prošli a u těch, který ne, byly dost podobný a bylo tak zbytečný to s nima trénovat, když jim to stejně ve výsledku skoro k ničemu nebylo. V současné době je tady ta metoda ve Spojených státech úplně zakázaná, k tomu došlo v roce 2009. Je teda pravda, že v roce 2015 různý republikánský kandidáti naznačovali, že by jako byli ochotní waterboarding jako legální výslechovou techniku vrátit a Trump třeba řekl, že tady tu metodu věří, že je to minimální forma mučení a myslí si, že je nezbytná. A rozhodně nebyl jediný, kdo si tady to myslel. Naštěstí to nikdy neprošlo. Údajně se ale waterboarding pořád má používat třeba ve výchovných táborech v Číně a rozhodně to není jediný stát. I když doteďka teda neexistuje žádný důkaz, že waterboarding produkuje pravdivý a spolehlivý informace. Protože asi jako u každé formy mučení člověk kolikrát řekne i to, co neví, jenom aby to už skončilo. A tím končí i dnešní video. Já doufám, se vám líbilo. Budu moc ráda, když do komentářů napíšete, která ta metoda vám přišla třeba nejzajímavější. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!